Teď budu slavovat já. Já jsem teda Tali. Loni jsem vyhrála Femislem. Letos ještě nebyl, takže nevím, jestli ho obhájím nebo ne. Ale možná to nezáleží tak úplně na mě, ale spíš třeba na mojí mámě a tátovi. Takže žádný tlak. No a já vám teď řeknu ten slam, který jsem napsala speciálně pro tuto událost, ten Wikislam. Důležitá věc, kterou potřebujete vědět předtím, než vám ho přečtu, je to, že Wikipedii píšou dobrovolníci. Jsou to u nás třeba stovky lidí, ale ne zas tak moc, jo? Když si uvědomíte, že už se blížíme k 500 000 článků, tak mají docela napilno, jsou docela poctiví v tom, co si vybrali, v tom koníčku, který si vybrali. No a kromě toho, že teda Wikipedii může psát kdokoliv, tak samozřejmě je tam někdo, kdo se stará o to, aby byla encyklopedicky významná, aby dávala smysl. A to jsou právě správci, patroláři, revoltéři, kterým tento slam vzdává hold. Protože ten slam čerpá z anglického článku, který se jmenuje Deleted Articles with Freaky Titles, což znamená něco jako smazané články s absurdními názvy. A některé ty články vlastně, už podle těho názvu je jasný, že to nebude mít žádnou encyklopedickou významnost, ale podle mě to má poetický potenciál. Takže co já jsem udělala, je to, že jsem vzala ty názvy těch článků a vybrala jsem si různé básnické formy a složila jsem podle toho krátký básně. Takže vždycky, když řeknu název básně, tak to se někdo snažil uložit jako wikipedistický článek a myslel to smrtelně vážně, anebo si absolutně dělal srandu. Jedno z toho. Edituji Wikipedii opilí. Vionská balada. Já na síti jsem a nudou hynu. Na klávesnici prsty pokládám. Dnes dostanu Ben a zítra kocovinu. Ač blízko pískoviště, nutkání předsmám, já věčný introvert se směle pohádám. Dnes hledám konflikt, tvrdím však, že ne. Mně lékem je, co jiné nasere. Mně wikipedistův kodex není znám, kéž patrola spí a vandal, ať má pré. Střízlivé hobby si na mol dopřávám. Další článek. Opice v sušáku. Limerick. Byl jeden starý pán z ležáku, který měl opici v sušáku. Kamkoliv kročil, podlahu smočil a měl to tak nějak na háku. Třetí báseň už podle názvu nemohla být nic jiného než haiku. Úžasný obličej na skále, který vypadá jako Hitler. Vidět známou tvář na procházce přírodou vždycky potěší. Další báseň je článek, který se měl jmenovat Islám v Maďarech. Já jsem to stvárnila jako píseň, text písně kapely Krištof. Zkusím to zaspívat. Tak jako Islám v Maďarech, jak pigment u Albína, jako na parkovišti mech, jak slzy mistra Bína, tak jako Islám v Maďarech, jak ticho, ale s hlukem, tak jako v pravoslavné církvi, když kluk se vezme s klukem, jsi mi vzácná, ohodím tě štukem. Děkuju. Další báseň je taková plíhalovina. Jmenuje se to Ruce Michelle Obama. Jelikož je manžel činný, řeším údy manželčiny. Proč muži kupují tak špatné dárky? Žáčkovina. Proč muži kupují tak špatné dárky? Aby jim manželky ohřály párky. Aby se hezky usmáli, šetřili na kočárky. K čemu jsou muži na světě? Nepovím. Však vy se časem sami zklamete. Já chápu, že Jiří Žáček má pořád hodně fanoušků. Teda nechápu to úplně, ale děje se to.
Role klaunů v moderní společnosti. To je wikipedistický článek, který někdo chtěl napsat. Ten pravděpodobně byl myslel vážně. Já jsem ho zpracovala jako budovatelský rondel, což úplně neexistuje, ale existuje budovatelská poezie a rondel, takže jsem si řekla, proč ne. Pátá průmyslová revoluce nebude patřit nikomu než já, nám. To ti, bratře klaune, na smrt přísahám. Ty dělníku zábavy s paraplíčkem v ruce, dělníku chechotu s kloboučkem na paruce, dělníku přátelství, ty, který léháš sám, pátá průmyslová revoluce nebude patřit nikomu než nám. Vzepři se jednou provždy, tvář zahal do kapuce. Vzepři se zvyklostem, vzepři se kulisám. Už čas se navršil na klaunské restituce. Každému prosmích bils a já ti naděj dám, že pátá průmyslová revoluce nebude patřit nikomu než nám. Další báseň vlastně není tak úplně báseň, je to jakoby název filmu Woodyho Allena. Jmenuje se to Muži, kteří jedí česnek na Manhattanu. To si umím představit, jako. Jako, zní to docela reálně, podle mě. No a teď na závěr vlastně tady mám takovou báseň, která není jenom názvem, teda ten název článku, ale je to jako samotná ta báseň. Já bych to vlastně brala jako současnou poezii, kde cítíte vliv Honzy Těsnohlídka, trochu Milana Kozelky, v závěru vlastně je tam takový nečekaný zvrat. Hodně záleží na přednesu, tak já se budu teď hodně snažit. Jezevec. Jezevec, jezevec. Jezevec, jezevec, jezevec. Jezevec. Jezevec, jezevec. Houba, houba, houba. Děkuju vám. No a na úplný závěr teda jsou básně, které už jsem nestihla napsat, ale vzhledem k tomu, že prostě Wikipedie je svobodné licence a tak, tak klidně se toho může chopit kdokoliv z vás. Já si myslím, že ty básně stojí o to, aby je někdo napsal. Jágro Slovensko. V té angličtině to bylo Jagger Slovakia. Reálně někdo takhle chtěl pojmenovat článek. Pyramidy postavil Ježíš. Judaismus a autobusová zastávka. Kuřata v mytologii. Slavné vodní melouny. A na závěr homosexuální moští koníci. Tak jo, to bylo ode mě teď všechno.